Archimede, konečně už jsem se o tebe bála. To jsi nemusela, maminko. Alexandrie je klidné město. Studoval jsem u Euklida, největšího matematika světa. Učil ses pilně? Myslím, že ano. Mám nápad, jak vypočítat obvod a plochu kruhu. Cože, plochu kruhu? Oříšek, nad kterým si lámou hlavu všichni učenci? Však uvidíme, tatínku. Teď ti představím krále Hierona. Mohlo by ti to být k užitku. Fídias, královský astronom, a jeho syn Archimedes žádají slyšení u krále. Ať vejdou. Tak tvůj syn Archimedes se vrátil z Alexandrie? Ano, králi, a mnohému se tam naučil. A musel proto cestovat tak daleko? Nemáme zde v Syrakúzách dostatek věhlasných učenců? To jistě máme, ale největší z nich, Euklides, vyučuje v Alexandrii. Dobrá, Archimede, budeš mít příležitost podat nám důkaz o své učenosti. Můj zlatník pro mne zhotovil tuto korunu. Je celá ze zlata, alespoň on to tvrdí. To je? Co? Nepřidal tam kromě zlata nějaký levnější a méně vznešený kov? Pověz, lze to zjistit, aniž bychom museli korunu rozbít? Poslouchám, Archimede. No? To není možné, králi. Koruna by se musela rozbít a to by přece byla škoda, je skvostná. Neptal jsem se na tvůj názor. Ostatně si říkám, zda v tom nemáš taky prsty. Tak, Archimede, předvedeš mi své umění? Pokusím se, králi. Dejte mi trochu času. Stačí ti den nebo chceš dva? Den, dva by měly stačit, králi. Hochu, dostal ses do pořádné kaše. Jak to dokážeš? Bude potřeba vypočítat objem koruny. Pak ji zvážím a zjistím, jestli její váha odpovídá váze zlata. Zlato je velmi těžký kov. Vypočítat objem? Žertuješ? Na to je příliš zdobná. To je nemožné. Popřemýšlím o tom, otče. Víš co? Pojďme do lázní. Odpočineme si tam. Co to děláš, Archimede? Co ti je, synu? Heureka, nalezl jsem! Heureka! Heureka! Co pak se děje? Proč běžel pryč? Lázeň byla moc horká? Asi ne. Vykřikl, Heureka, už to mám. Ale co vlastně? Určitě nic. Vanu jsem umyl a prohlédl. Heureka! Bláznil se. Přeskočilo mu běhat venku, jak ho pán Bůh stvořil. To je Archimedes, syn Fidiův. Je. Yeah. Huh? Tak co, Archimede, je ta koruna z rezího zlata? Pochopitelně, že je. Jo. Na její zhotovení jsem použil 60 zlatých mincí. Nech přinést 60 zlatých mincí, králi. Pozor! Mačíš mi sandály, ještě chytím rýmu. Zvážím korunu a odečtu váhu vody vytlačené korunou. Vidíte? Přineste mi zlaté mince. 1, 2, 3, 4, 54. Váha 54 zlatých mincí se rovná váze koruny. Vodní hladina však nevystoupila až nahoru. To znamená, že zlaté mince mají menší objem než koruna. Koruna není tudíž z ryzího zlata. Mimo zlata je v ní obsažen ještě další lehčí kov. Víš jistě, co říkáš? Vím, králi. Archimedes se mýlí. Ta
koruna je vyrobena ze 60 zlatých mincí, vážili jsme ji. Jestliže je váha totožná, ale hustota odlišná, pak proto, že koruna je vyrobena z příměsí dalšího lehčího kovu. Vidíte? Váha je stejná, ale polštářek je mnohem objemnější. Je z materiálu, který má menší hustotu... Králi, přísahám, jsem čestný muž, to bych se nikdy neodvážil. Můžeme si to ověřit. A jak? Přines mi kladivo. Pozor, Archiméde, musíš si být skutečně jistý. Jestli je má koruna opravdu z ryzího zlata, ty ji zničíš. Pak mi můžeš, králi, useknout ruku. Odveďte ho! A ty, skrčku, si šejdíš, anebo neumětel. Ať je to tak, či onak, už tě nepotřebuji. Smys! Umíš využít svých znalostí, Archiméde. Mohl bys být užitečný našemu lidu. Je to těžká dřina, dokázal bys ji ulehčit? Máš nějaký nápad, Archiméde? Je opravdu prostý. Proud řeky točí lopatkou. Voda vystupuje tudy. Takže toho tvého vodního šneka nemusí pohánět ani dobytek, ani lidská síla? Ne, králi. Ach, jo. Ty fénický cedry něco váží. Já raději nosím rákos antipole. Nedala by se ta práce ulehčit? Dala, králi. Kdyby byla ta nákladní loď na břehu, pohnu s ní sám. Je ten pláca. Nevymýšlíš si, Archiméde? Ne, dokážu to. Řekl to, králi. Řekl, že by sám dokázal pohnout tohle nákladní lodí. Měli bychom si to nechat předvést. Tak, Archiméde, stojíš si za svým slovem? Ano, já sám. Zítra se pořádně zapotíš. Uvidíme, co předvedeš. Dobrá, uvidíme. Příkaz, krále, vytáhněte tu loď na břeh až na písek. No tak alo, do práce. Ten by mě rozesmal, až se za břicho popadám. Pohnout sám lodí, to chci vidět. Jaha, to se nasmějeme. Archimédes nás už přesvědčil o svých znalostech. Na tvém místě bych se zatím příliš neradoval. Ale králi, považte sám, jen on sám. To nedokáže, to se mu nepovede. Vítám, hýbaj na palubu. Tento vynález Archiméda proslavil. Lidé pochopili, že věda není pouze mrhání časem a že ji lze upotřebit v běžném životě. Archimedes prohlásil, dejte mi pevný bod ve vesmíru a já pohnu zemí.